Pane Cibulko, vy máte termín nízké daně dokonce přímo ve svém názvu, ano, a to dlouhodobě. Ano. Prosím, co tím přesně míníte? Řekněte třeba, jaký je váš názor na tu současnou 15% sazbu. No, pro nás je to všechno nesmysl, co tady zaznělo. My jsme přesvědčeni, že jediný systém, který se osvědčil, je švýcarský model v ostré vnitrostátní daňové konkurence. Zdůrazňuji to vnitrostátní. To znamená, že ve Švýcarsku, a chceme, aby to bylo i u nás, každý kanton, tedy u nás kraj, každé město, každá obec má svůj daňový systém s určitou daňovou... Promiňte, že vás přerušuju. Je to skutečně aplikovatelné švýcarský model? Samozřejmě. Jste se o tom přesvědčil? Jako předseda vlády to zvládnu během několika měsíců. To vás ujišťuju. Ale kdybychom zůstali u těch sazeb, konkrétně KDU ČSL skutečně... Vy jste mě skočil do řeči. Ne, promiňte, mě zajímalo, jenom jestli třeba, kdybyste třeba zkusil říct, řekněme, pocházíte z Jižní Moravy, z Brna, tak třeba jakou si představujete v Brně, že by byla ta daňová sazba? Ne, to jsou naprosto manipulativní otázky. Já vám chci vysvětlit systém, který máme v programu. A já se vás ptám na to, jaké zhruba daňové sazby máte na mysli. O tom si musí rozhodnout přece občané v referendu. Dobře. Každý kraj, každé město, každá obec si musí rozhodnout. 40% nebo 5%, alespoň přibližně. Ne, řeknu vám státní rozvrstvení. Ve Švýcarsku je 30% daní na státní, tedy federální úrovni nebo konfederální úrovni, 40% daní je krajská úroveň a 40% daní nebo 30% daní jsou obce a města. To znamená, že většinu daňových prostředků zůstane v krajích a v městech. Stát má opravdu velice omezené finanční možnosti. Zeptám se tady ještě jedno. Ptám se proto, že KDU ČSL v tom volebním programu skutečně má specifikována ta daňová pásma. Vy mě nenechal jste mě domluvit. Ale vy zase neodpovídáte na moji otázku, pane Cibulko. Už po třetí se vás protože je naprosto falešně položená. Vy vůbec nerozumíte tomu, co já vám říkám. Já vám říkám, že švýcarský model je o vnitrostátní konkurenci, kdy každá územní jednotka si vytvoří svůj systém a vzájemnou konkurencí dojde k vybalancování tohoto systému. Čili žádné číslo se od vás nedozvíme. Ani ne, to švýcarské. Co si občané rozhodnou v referendech, takové zatížení budou mít. Když to budou třeba 4% daních, tak vám to nebude vadit. Samozřejmě. Umíte si, pane Svobodo, představit takovouto vnitrostátní daňovou konkurenci, pokud to říkám ano, správně? Švýcarský model. No. Nedokážu. To by byl totální rozval fiskální politiky v České republice a byl by to obzvlášť v době, kdy potřebujeme snížit schodek státního rozpočtu, tak myšlenka, že si... Nikdy nesnížíme. Pane Cibulko, prosím, nechme pana Svobodu domluvit. Pane Cibulko, prosím, nechme pana Svobodu domluvit. Děkuji vám pěkně. Že by si v Říčanech měli jiné daně než v Pelhřimově, tak si dokážu představit, co by asi lidé odhlasovali, jak by to vypadalo. No to by byl totální Kocourkov. Dobře. Toto je demokrat, ano. Vy máte naprosto centralistické totalitní myšlení, jako jste měl vždycky, a švýcarská nejsvobodnější demokracie v celé Evropě vám prostě smrdí. Ale Švýcarsko je jediný evropský stát, který není zadlužený a který funguje. Co mám prosím na té nekompetentní řeči říkat, já nevím. No. To jsou konkrétní věci. Švýcarsko je úspěšný stát a stát pod vaším vedením je kriminální stát na pokraji státního bankrotu. To jsou konkrétní věci.